My právě máme ten tým kreativní, těch scénaristů, s kterýma jsem už vlastně 9. rok, tak i díky tomu jsou možná ty seriály tak dobrý, že vlastně my se každý pondělí, úterý scházíme a tam vymýšlíme ty příběhy. A moje funkce, kromě toho, že to tmerím tu partu trošku, je, že vařím. Jo, takže tak počkej, týmu je a teďko, dobrý, a teďko to je tak, že my se scházíme v 10, začne to kávička a tak dále. Lenka nachystá vždycky nějaký, ona peče, Lenka Hornová, to je ano, naše máma šéfová, že jo? Ano. Tak tam má vždycky na pečinu něco sladkého, to já nepeču sladký, ale vždycky ke kávě ráno něco je. A já do těch 12 hodin musím udělat nějaký oběd, jo? A když jim to moc nejde, když moc nevymýšlej, tak já říkám, hoši, 12 a nebudete žrát, dokud to nebude vymyšlený. No ale potom to je týmová práce, která by mě bavila. Být dokonce v tom týmu by mě nevadilo, no, protože už ta vidina toho... My máme v divadle, ve studiu tam zase holky, co tam dělají inspici a to tak vařej, pečou, že ráno je tam na zkoušku. Já se těším na zkoušku jenom kvůli tomu žrádlu. Když jsme hrávali s Ivankou tvojí v Kalichu v divadle a byli v sobotu v neděli dvojáky, tak já jsem přesně mezi ty dvojáky navařil, jo, a tím jsem tmel ten kolektiv. Tam jsme, pak to druhý představení bylo taky trošku ospalejší, byli jsme trošku přežraný, že jo, jako jo. Ne, ale jídlo ohromně smeluje lidi. No, teď ježišmarja. A lidi po jídle se často Francouzi a Italové rádi vedou obchodní jednání při obědě, že jo. Teď u stolu se uzavíraly míry, že jo, světový, rodili se. Já jsem taky schopný víc, kde kým už hrát. Přesně. Jen mi do toho nesmí hrabat. A naopak, když vyhládnu, tak začnu nesnášet ty velmi blízký lidi. Začnu být útočný a tak. A to ty nemáš? Ne, nemám. Já mám jinou fázi, já úplně nesnáším, když mi někdo hrabe do jídla, když to ještě nemám hotový. Jo, takhle ještě. Proto já to musím dokončit a naaranžovat na ten talíř a tak. A jak mě přijde někdo, a teď mi to tam jako hrábne, nebo no ve mně by se krve nedořezal. Jako. Ale aranžování, to je mně úplně cizí. No, jako. Jo, ale já to obdivuju, jak on takovýma pohybama to tak nakadeří třeba šunku nebo... A já... No, jasně. No. Já dělám jenom dopravu, jako. Jak se říká, jíš očima, že jo, samozřejmě. Ale já jsem v té fázi, mě vyučila mě kliku, já jsem vyučený kuchař původně a mě jako posledního vyučila Boženka Bedrníčková, což byla mistrová světa v 70. letech minulého století na studenou kuchyni. Aha. A ona mi říká, pojď sem, blebečku. A já... No ty, no, máte znala nějak dlouho? No. Dva roky po vyučení říká, chceš se to naučit, než umřu? A říkám, no chtěl bych, Boženko. A ona mi začala učit ty věci, právě jak se dělávaly dřív obložený chlebíčky, ty mísy, saláty. A to všechno mě ta Boženka naučila. A to do dneška mám. No tak. Taky na Vánoce každý rok děláme 21. prosince šneky. Děláme, loni to bylo už 1200 šneků. Naplníme šneky, uvařím to, naplníme to. Jak 1200? No 1200 kousků. No a to děláte doma 12 No. To tam jak v moři u vás. No. Seberu ze všech zahrad. Ne, koupím štečí maso, se dá koupit samozřejmě. Už zamražený, ale neuvařený, takže já to uvařím ve vývaru, udělám tu nádivku do toho, ty ulity, to naplníme, sedí nás tam třeba 8 kolem stolu, u toho pijeme, plníme ty šneky, to pak rozdám, 21. si něco dáme a 24. na štědrý den dělám chlebíčky právě obložený. Tady ty klasický. Ano. A to je romantika, to je nádherné. No to věřím. To je jak stomeček. Tak když to popisuješ, tak to na mě působí jako idylický svátky. Ty ano. U nás ty svátky, musím říct, my jsme tady v tom staromódní nebo staromilci. Silvestra toho neslavíme, protože většinou na Silvestra jsme pracovali. Když jsem dělával ohňostroje, jak jsme dělali ohňostroje. No to jsem taky chtěl říct, on dělal ohňostroje. Taky, no, mimo jiné, no. Ale Vánoce, to je pro mě furt ještě posvátný, prostě Vánoce. Ale počítal jsi to někdy, co jsi všechno dělal? Já to teda jaksi bez legrace obdivuju. Já jsem, jak vždycky říkal mu děda, 9 řemesel, 10. bída. No to se říká, to je taková pověda, no. No říká, ale já tu bídu jako měl furt, jako, že jo, protože jo. Vždycky jsem něco rozjel, tam jsem si nabil držku, že jo, tak jsem zkusil něco. No a když jsem měl 60. v loni, tak mi to někdo počítal a dělal jsem asi 18 člověče různých takových. Profesí? No, profesí. Opravdu? No fakt, že jo, no. Kuchař, cukrář, inspicient divadle, paherec potom k tomu, že jo. No herec, to jsi dělal dobře, já to pamatuju. Pak jsem podnikal, když byly ty 90, že jo, tak jsem prodával textil, že jo. Že jsem to měl tak, kancelářský nábytek, tam jsem prodělal nejvíc. To jako. Se pamatuju, jsi dělal vraci, vy? No, vraci, no. To jsou mě exekuce potom 5 let, no to bylo vynikající období. Ohňostroje, pořádal jsem koncerty, dělal jsem manažera, kapelám, pořádal jsem jeden z prvních food festivalů tu u nás v republice. No, já vím, no. To se tak jako... Jdete v obdivu. Vždycky baví něco jako poznat a říkám si vždycky, je potřeba to, než člověk jako umře, tak je potřeba si to odzkoušet. Ano. A ne, aby potom v těch 80 nebo 70 říkal, já jsem... 80 radši.
kdybych tenkrát mohl, že já to neudělal, tak já to mám opačně. Já si všechno zkusím, co jsem chtěl. Ne, ale to je zásejda na druhou stranu, tak v prodej nábytku u toho jsem nebyl, ale řadu z toho, co jsi říkal, si dělal moc dobře a ostatně toho producenta taky. Já děkuju, samozřejmě ten kreativní producent je týmová práce, no to je jedno, bez nich ale... a mají mě tam rádi, já mám rád je a doufám, že nám to ještě dlouho vydrží. To no, ale je to obdivuhodná cesta a myslím si, že vlastně spousta lidí by to tak taky chtěla, ale nemají tu kuráž nebo tu odvahu. Tak oni tu kuráž mají, jo, protože to, že jsem furt na pokraji vyhození, tak to je celý leta, na to jsem zvyklý. Že no jo, ty seš vlastně odolnej. Tak když to víme, pamatuješ, když jsme začítali na této televizi před těmi letama, kdy tebe taky vyrazili přece ano, tenkrát. Ano, mě všude vyhodili no, taky. No. Mě vyrazili, a mě vyrazili tenkrát, začínal jsem Prima jízdu tehdy a pak Vařečku, tam odtaď mi vyrazili třikrát, že jako no. No. Takže já jsem jako zvyklý v podstatě vždycky, jo. Jo, ty seš taková ulice trošku jako já, to tomu rozumím. No. Tak já dělal daňový operace, veletrhy stavební, že jo, jsem taky nestál na místě. Jako. To si chodil tenkrát, si pamatuju si, to bylo ten elektronický diář. První. Já měl elektronický, já měl kožený kufr, jako neměl nikdo. Jo. A to jsme měl jsem jediný problém, že když jsem měl jednání s cizincem, jak jsem ho sám neuměl odevřít, že jo. Ale my do toho šli, jo, no to jistě. Nám bylo vždycky blízký. Oběma. My jsme o toho šli, když ta šance byla a do toho nás furt vyhazovali, takže ono nám nic nezbývalo. Já, tak, proto já toho dělám tolik, já jsem zase nachystaný, že jo. Vyrazejme, tady mu to tak důvaře, že jo. Vyrazejme, to tam dělat něco jiného. No něco dělat musíš. Tak, prostě do toho důchodu tak doklepu. Jako ne. Něco dělat musíš, abys přežil. Ale tak to je vlastně to, co nás spojuje a proto já k tomu mám takový sympatie, protože na druhou stranu, ona to není taková legrace, máš ty k tomu trošku bojácnější přístup, tak tě to sejme. Ale když to vezmeš jako šanci, že to nějak snad vyjde. A to já se tomu divím, protože jako normálně třeba odvážný ve smyslu, kdybych se měl dívat třeba na horor nebo takhle, tak to ne, to se bojím. Já taky ne, no to já taky se bojím. Ale tyhle ty věce zásadní, jako no. Že nemám na chleba a jdu do něčeho bez hlavě, tak to dělám takhle celý život. A mám to podědovit, děda byl hospodský na Vlachovce, aha. Šéf, a táta byl Sládek pivovaře a oba byli jako života užívali, že jo. Děda hrál karty, obíral umělce, že byli byt obrazů, odrády, odrády a tak. Jo, seš znovu byl rodiny, no. No. Pak mu to všechno ukradli a tak, a to je jedno. A ten mi vždycky říkal, člověče, víš, proč jsou peníze kulatý? Aby se rozkutálili. No, a takhle to mám celý život, no. Ne, ale je to moc sympatický, jak je kutálíš. No, já si taky myslím, no. Já se... Jo. Tak oni mi to dali, no já jsem tam hral toho aristokrata ještě stále, teda jsem vypísaný, lebo jsem tuto s Ivankou, ano. Ale tam hrám totiž to... Mám tam dceru Kristínku Svarinskú, čiže všetko je to také krásne príbehy sú to. On je hrozne dojemný príbeh, ale čo je zaujímavé v tom, že tento aristokrat má jednu fantastickú vec, že miluje Zdenu Studenkovú. Za mladí teda, za mladí, ano. A ja som ju vážne miloval. Keď hrala v takom filme, ja som bol ešte taký študent a ona tam hrala Károk plnú bolesti a ja som ju miloval. Počkaj, když mluvíš o tom oblečení, no. Takže si to plné ilúzii. Ja nemôžem ani piť s Ivankou nič, ona nie, ma kontroluje, že čo, kde som večer, aj tebe volá. Co? Volá ti, že... Jo, denne, my si voláme denne, my sa vôbec vidíme denne, no. A jak sa nespomína? Že mě nespomíná, ne, to ne. To je velmi silná žena. To je, jak já vždycky říkám, to je jako jaderná elektrárna. Ano. Když bouchne, tak zamoří celý okolí, no. Je pravda, že najprv jsem ju nakazil takou črevnou výrozou, keď co přišel. Ano, já to jsem všechno doma odskákal, no. Teraz v divadle byla taká výroza, a chuďátko moje doteraz kašle už 2 týždne. Ano, ano. No. Já to mám doma, ten kašel. No. Ano. Takže prepáč mi to. Ne, to nemůže nikdo, to nedělá skláně. Ale mě by zajímalo, jestli bys mě mohl dát nějaký tipy na to, jak děláš tu atmosféru. To by mě hodně zajímalo. Bo já myslím si, že v tom jsem takovej slabší. To jako, takhle. Ty nehraj šiškovu už, no. To já si nemůžu dovolit. Hlavně ty ženy treba počúvať. To je strašně bolesté. Dobře, ještě domů, tak nemůžu dělat. A ona ani nemluví třeba, že jo? Ano, a viem, z tej atmosféry je velmi dobré například aj piecť meso na grille. To je s tou atmosférou. Akože... Jako, že ty ho pečeš? Ano, já viem toto robiť. Takže pečem, robím atmosféru, ano.
Tak toto je no, tak. Tohle, co si předvedl, no, nevím. No, no. Ale toto zatím stačí. No. Zatím, no ne, ale tak to vaříš. No to já myslel, že děláš jenom atmosféru, že nevaříš. Já robím len ryby, mesa, robím na grille. Toto dokážu. No to já toto taky, dokážu. Ale tak to není dělání atmosféry. To vyvařuju, že jo? A je to vlastně docela námaha. Já snažím teda, velmi se snažím aj usmívat například. Doma. Já se usmívám pořád. Oni, když se usmíváš moc, tak ti to nevěřej. Řeknu, ať se přestaneš blbě usmívat, že ti to stejně nevěřej. Když se usmíváš málo, tak se ptají, proč se neusmíváš. Ale no, tak ty to máš asi jinak. No tak to je ředitelka pojišťovny. No. Ale ona byla kedysi produkčná, takže ona jo. Robí mi všechno okolo. Ono. Jo. Všechno zariaduje, všechno ona vě. Všechno? Hej, hej. Ty pak chodíš jenom na ten nákup? Ano. A ráno robím kávičku. Velmi toto vím robit dobré. Kávičku. Takhle, ty ráno děláš kávu, ano. Když vstanete jako, ano. Tak děláš kávu, ona si dá kávu a jede do práce. Ano. A pak děláš odpoledne ty své nudné ryby, nebo co? Ne, potom se vidíme, povedzme, o týždeň. Jak to za ty? Lebo já furt někde chodím a ona ti chodí. My se vidíme sobotu, nedělu, to někdy. Jo, vy máte ten romantický vztah, co se vůbec nevidějí ty lidi. Ano, vlastně. Proto jsme tak dlouho spolu. Jo, to jde, tam to jde. Vydrželi, máme tam, dvě děti. Když se počítají ty časy, tak jste spolu třeba dva roky jenom. Vlastně. My máme dvě děti fantastické, šikovné, krásné, mudré, po mamičke. Jo. Ano, po mně mají dobrou povahu. Děkuju, že jste, no. By si mohl říkat na ulici, díky, díky. Díky, že jste a že chodíte, no. Ty si divák, jestli budeš. Ne, tak to chápu, no a ještě bys měl říct něco o svým divadle, tam už jsi taky dlouho v tom divadle. Já jsem stál asi 30 rokov už, no. Založila to ještě paní Fúrková samozřejmě s Gregorom Lubom a s Vladom Černým, no tak 30 rokov jsem tam, no tak čo má už může prekvapit. No tak chodím teda na návštěvu do Prahy, tam se nechám prekvapovat a ještě aj produkujem nějaké divadlo, ještě aj tam. No ne, ale tak tam hraješ velký role, že jo? Ano, někdy jsem nehrál, keď mě jakože porazilo. Já mám strojček, defibrilátor, mám na srdce. No, ono česky, když řekneš mě porazilo, tak to vypadá, že porazilo auto. Aha, tak ma šlak trafil. Tak. Toto je dobré? Šlak ma trafil. Tak to je dobře. Já jsem byl na zájazdě s tou Šiškovou, nebudíš hrát Šiškovou, nemusíš. A zrazu mi přišlo špatně, opona, lahol jsem a viděl jsem takovou čiernu paní nado mnou stále. Jo. A bolo som nejaká sanitka, čierna pani, a zrazu nemocnica, čierna pani, a hovorím, pani, vy ste smrť? On že nie, ja som doktorka, ktorá vás zachránila. Mal som také fibrilácie, potom mi to nejak operovalo, nepodarilo sa, tak ja som z tých hlavných rolí musel odejít. Ale keď som dostal strojček, myslel som si, že to môžem hrať. A doktor mi hovoril, že keď ti príde zlé, tak prosím ťa, klakni si, lebo to je strašná šleha. Tak přišlo mi samozřejmě zle. Počkej, lebo když ti je špatně, ano. Cítíš se slabě, takže si máš kleknout. Ano, lebo to je, jak kdyby si dostal pecku, víš, to je normálně od toho stimulátoru. Ano, to je normálně pecka. No ale ty, když si klekneš, tak ona přijde, tak to ne. Já jsem to cítil, že to je také, že už to že už to asi bude. No, lebo když to ti dali takovou malou pecku a potom tu druhou. No, tak ta první na to, aby spadnul do kleku a ta druhá je ta probíračka. Ano, tak jsem ležal jsem. Ľudia sa smiali, lebo to bola komédia. Šišková nado mnou, vyplašená. A poslednú vetu som tam povedal, že keby som vedel, že to hrám naposledy, zahral by som to lepšie. No a to bola posledná veta, čo som už som to potom doktor zakázal hrať. A nemohol som ísť na javisko potom. Jo, to se stalo pri týhle hře, jo? Áno. A potom, keď som chcel ísť na javisko, tak musela tam byť manželka, doktor, psychiatr, ježibaba. Celé hladisko bolo moje. Jo. To byl dozor, ano. Abys to přežil. Ano. A Milan Kolasica tiež mal defibrilátor. Ano. A keď som nevedel výjsť na javisko, tak ma chytil tak za ruku a hovorí, pozri, Jadinko, my máme strojčeky a pozri, tá fialová nemá. tak ma zobral za ruku a tak ma tak pomaličky... Ved, no. No a tak to já myslím, že teď jsi v dobrý kondici. Že tě Ivanka dala do pořádku, ne? Hej. No ale dáma si vás neobjedná žádná. Teda píšou mi i dámy, ale ty mi teda píšou z jiného titulu. Aha. A to jsou za mě neuvěřitelně přejícné dámy, které mě chtějí objednat třeba jako dárek pro svého. Jo, pro manžela. Kamaráda. Nebo pro kamaráda. Super, super, super. A mě to vlastně všechno úžasný. Žijeme v době, kdy taky někdo něco slaví na rozky. Co máte furt vymýšlet?
novej svetr, tady to, tamto, voucher na pedikuru, ale dát na hej úklid. To je dárek. Na to prostě zapomenete. To už je poslední dárek, jako. Ne, ale, no dobře. A teďko vy jste tam třeba hodinu nebo dvě, abyste teda uklidila. To je víceméně i s tím pokecem, jako, nebo pokec je zvlášť někdy. Tak a uklízím nebo a logicky si povídáme, si nebo taky to takový to vyplyne. No a stane se vám, že se s váma vůbec nebaví? To se mi ještě nestalo. Ale zase já teda musím říct, že já jsem takový člověk, že já jako rozpovídám úplně každýho člověka. Jo. I toho přesně, toho sebezapšklejšího a sebevětšího morouse. No a on nějaký morous, nevím, jestli si vás objedná. Taky se mi to ještě nestalo. No, to no. Si neumím představit, jak sedí doma, dělej. No ale... Ten si objedná, když tak hodně oblečenou uklízečku, že? Ten bych chtěl, aby měla beranici, ale... No a vypozorovala jste tam něco takového mezi těma chlapama, že někdy musíte být opatrná, že máte pocit, že by ten chlap mohl být dotěrnej, nebo jako je tam taky věc vašeho bezpečí, že jo? Určitě. Já samozřejmě neberu úplně každého toho muže, který se mi ozve, zavolá. Mám tam nějaký filtr. No, to nepoznáte na při té běžné komunikaci, ne? Takhle, už to dělám nějakou tu dobu a mám tam nějaký bezpečnostní parametr, který tady logicky nechci prozrazovat, protože by potom přestal fungovat, ale určitě si i toho zákazníka jako vybírám. Jo. Jo, jako je tam nějaký parametr. Není to přesně, jak jste řekl vy, nebo bezpečnost, že půjdu úplně ke každému a to se stane. To rozhodně jako nepodceňuji. No a druhá věc je, stane se vám třeba, že je období, kdy toho je hodně, takže to musíte přesouvat nebo rušit ten úklid na jindy a tak dále? Jo, ono teď přes to léto bylo takový slabší, protože přes léto, jak jsou všichni odjetý, pryč jsme v takovém... No a jsou hodně nahý u vody a tak. Hele jo, ale ono to vlastně taky dává to smysl, jsme v takovém tom rozjuchaném jako letním módu, že jo, přece jenom domaček uklízí, beru to podle sebe, jenom takový to nejnutnější, že jo, pak zase jako udál. Takže přes to léto se hodně chtěli kecat. Takže to byl pokec, hodně se cvičilo, hodně se kecalo. Teď konečně zase září návrat do režimu, že jo, takže už se začalo pořádně uklízet a jsem na to moc jako ráda. Takže. Počkejte, a ještě ten pokec, ale to nemusí být vždycky v tom wellnessu, jak jste říkala. Nahej pokec může nemusí, být i doma, ne? Klidně u toho klienta doma, přesně. U toho klienta doma. Jo, určitě, jo. Určitě. Ono by to šlo i v kavárně, ale byl by malér v kavárně asi. V kavárně je to nahej oblečený pokec. Takže... To je nahej oblečený pokec. A druhá věc je, vy když si sama třeba doma uklízíte, tak se na to taky svlíknete, nebo to si doma uklízíte oblečena? Já zásadně uklízím doma nahá. Taky jo. A když jsem teda naštvaná, tak jak poznáte naštvanou nahou uklízečku, no prostě uklízím oblečená, že jo, protože... Jo, když jste naštvaná, tak uklízíte oblečená. Vždycky už manžel ví, že jako se něco jako to stalo. A co manžel říká tomu jobu vašemu? No, nebyl z toho nadšený. Nebyl, jo. Co mu jako vadilo, nebo co? Hele, já vlastně nevím. Co? Já vlastně nevím. Ty zapšklík, jo, nebo co? No. A my se teda s mužem známe už řadu let. A on to bývá tak jako. Obecky. A tak on věděl, že si nebere úplně jako ordinární ovci, jo, takže... Přišla jsem tady s tím nápadem, tak ho to tak jako překvapilo, vyvedlo ho to z rovnováhy, no, ale... Ale už se na to zvyknul. Já jsem se ho úplně neptala teda, jestli to můžu dělat, já jsem to jako oznámila, jo, takže... Jo, to je jednodušší, no. No, já jsem byl postaven před tu hotovou věc, no. Budu nahá uklízet. A kde vy jste se na to inspirovala? Helečte, mě inspiroval koncept vlastně nahýho uklidu, který je hodně populární ve Velké Británii. Aha. A když si vezmete, jak jsou Britové prostě konzervativní, prudérní, a pak si to hodíte do vyhledávači a tam vám vyjedou ty nádherný holky, že jo, v tom krajkovém prádle pod prsenkách a říkáte si prostě wow, to je krásný. Jo, takže tam jsem se hodně inspirovala. A rozhodla jsem se prostě povýšit jako ten úklid na ten nevšední zážitek, jo, že vlastně ten úklid nemusí být taková že se člověk začíná těšit na nemusí úklid. Nemusí to být pruda, je to prostě ten striptease, ten extravagantní úklid, ale zároveň není to nic jako na oko, jo, že vlastně spousta lidí má pocit, že nahý úklid je, že někam přijdu, zašmrdlám, zavlním zadkem a odcházím a je hotovo. Jo, ale fakt je to jako perfektní, precizní úklid, jo, že opravdu přijdu do domácnosti, která potřebuje uklidit, odcházím a byt je perfektně uklizený. No, tady je na vás i mail, no tak ono já myslím, že je to jeden ze způsobů, jak si opravdu úklid výrazně zpříjemnit, ale obávám se, že je to tak trošku hlavně pro ty chlapy spíš než pro ty dvojice. Mm-hmm. Nebo
pro ten úklid domácnosti, jako kdyby tam byly děti třeba, no. No, tak to už vůbec ne. Jste neuklízela někde, kde by byly děti? Ne, to tu ne. Takže děti, teď si probereme anatomii, tady. No a stalo se někdy, že jste měla konflikt tam se zákazníkem, nebo bylo to takový nepříjemný? Ne, nemalujte mi tady čerty na zeď, ne. Říkám, všichni jsou úžasní, skvělí. A zároveň, protože spousta lidí, co jako nahý úklid, tak mají pocit, že je to zase nějaká práce jako s podsvětím. Jo, že to musí být něco takového. Jo. To je strašný, ona se někde svlíká, no pane bože, to je hrozný, že jo. To je přece jako, zabila jsem někomu babičku, že jo. Jak oba zcepeněli úplně teď. To je respekt, co? Úplně. Ne, ale tím jenom chci říct, že je to vlastně práce jako každá jiná. Já jsem se pro ní dobrovolně rozhodla a mě to fakt jako baví, dává mi to smysl. Jo, a mě to dává tu radost a těm lidem to dává taky tu radost. A vidíte tu energii a má to prostě ještě jako vyšší přesah, jo. Ne, to má. Nemusí to být nutně jenom o tom svlíkání a o takový té erotice. No a taky druhá věc je, vy si musíte udržovat tu postavu. A to je další věc, jako já jsem se takhle prostě nenarodila. Jako, jo, a ten mekáč je dobrý. Mekáč? Nemá teda mekáč? No ne, ale jako vy tím dáváte najevo, že tím si držíte tu postavu. No, bohužel to takhle nefunguje. Ne, tím jsem chtěla říct, že na sobě jako tvrdě makám. Prostě jo. Běhám, cvičím, jo, a zase proto mě potom i napadl následně koncept toho nahého cvičení. To je člověk maká, cvičí, stará se o sebe, vypadá výborně a chce to zase ukázat. No tak ono, u vás je jaký dobrý, jste se sebou zatím spokojená, ne? Já si nestěžu. No, ono samozřejmě, ať budete dělat, co budete, tak se to malinko tak jako... Víte co? Co? Ano? No jako to tělo trošku tak jako malinko a... Rozumím. No, čili jako to je dobrý, že se tak udržujete, nebo to, no ale tak jako... No tak ono za 20 let to nebude taková hitparáda, že jo? No tak jako má... No ne, to právě no, za 20 let asi ten úklid už budete dělat úplně oblečená. Ne, to já mám úplně jinou vizi. Za 20 let už to může být firma, kde budu mít různý holky různých tvarů. Jo, jo, prostě... že budete nabízet baculatý úklid, aha. Ale jako má to myšlenku, jo, protože ne každému muži se prostě líbí sportovní postava, jakou mám já. Jo, spousta mužů má rádo ženy hezkých tvarů, velký prsa, hezký zadek, prostě takový ty tvary, kde si můžu plácat, co chci, kde chci. Ale co by si plácal, to bez dotykovka. Přesně, ale tím chci, tím chci říct. Bylo vzala Adrém, ale saj na mě. Co po mně hrabeš, ty? Chtěla jsem říct prostě 100 lidí, 100 chutí, jo, takže určitě mám vizi mít potom víc těch žen, slečen, dam a... Ale je tam taková delikátní jedna věc, to se mě teď napadlo. Vy když takhle uklízíte, já řeknu, s vás vytřete mi tady tu podlahu, tak se dá předpokládat, v jaký pozici se ocnete v rámci toho vytírání podlahy. Jasně. A já bych se mohl chtít strategicky přemísťovat po té místnosti. A co byste mi k tomu řekla? To ničemu nevadí. Nevadí, to vám je jedno, jo? Ne, to v pohodě. A kdybych si vyndal foťáček? Ne, nic se vyndávat nebude. Ne, nebude. Ne, nic se nevyndává. A vy jste taková ostrá na to, že jste uklízečka, jako. Musím si umět na pořádek. No ne, no, tak to chápu, ne, ale že tam jsou ještě tyhle nebezpečí, že jo? No, ale o tom všem je ten klient informován ještě vlastně, než se píšeme spolu tu smlouvu a on vlastně ví, do čeho jde. Tak vy mu to všechno řeknete, co nemůže? Ano, tak ano. Mi zhruba řeknete, co všechno nemůžu teda. No, prostě nebudete u toho pít tu lahev toho šampaňského. Nebudu u toho pít? Jako jasný, no nebudu. Proč já nebudu pít, když budete uklízet? Potom dostávají lidi různý nápady, že jo? Když ale co vám je do mých nápadů? Já si tam nechávám uklízit cimru a proto si nemůžu, já oslavuju to, že nemusím uklízet já. Já nemůžu upít během toho vašeho úklidu. No. Tak se naleju předtím, no. Přijdete a řeknu, ohlení, vy vše tady. Pojď dál, máš tam celou místnost. Super. No, to je hrozný, že nesmím pít během úklidu. Ale tak je to pravidlo. A dobře, pravidlo no a dál, co máte dál? Začíná to být takový teroristický trošku. Ne. Co tam máte dál za pravidlo? Nesmím pít. Nefotíte mě, nenatáčíte mě, to je jasný. To je jasný, to mám skrytý kamery, takže to nevidíte. No. Nedotýkáte se mě, dodržujete vzdálenost. Vzdálenost, jo, čili vy si jdete ždímat hadre a musím jako...
jako hůno. Ale tak každý máme nějakou svoji bublinu, tak prostě si... Čo, tak... No já vím, abyste neměla bublinu přes dvě místnosti, že jo? Protože to by pak ztratilo smysl. No to je jasný. No, no tak dobře, tak nějakou vzdálenost a tak dále. No a ještě něco? Pak tam není moc těch úskalí. Jako... Můžu jíst přitom? Jasně, že jo. A spínkat můžem spínkat? Že tak, můžu spínkat. Jo, to je vlastně jako, když jsi mrtvej, to je jedno. Ale zase potom jako neužijete ten zážitek, že jo? Protože přece jenom jako... Jo, to... V tomto stave už len spínkat teda. Jako bej tam byla, bej tam těch 25 stupňů, tak jsem mrtvej do minuty, že jo? No ne, tak to je pravda, to je další. No ale čili jíst můžu, jak je to s vaším jídlem během úklidu? Tak já většinou se snažím tak jako někam přijít a jdu tam, jsem v práci, že jo? Takže no, jako, takže tam nepáte. Já nemám jako žádný prostor, že bych jako řekla a... Nebo žízeň. Ale tak samozřejmě dostanu vodu, že jo, kávu, takový to, tak samozřejmě. Vodu, kávu. Tak ty muži se o mě moc hezky jako starají. Jo. No jasně, tak někdy mi někdo koupí třeba i chlebíček, to je taky moc milý, jo, takže jo. Jsou to taky... A v oblečení, už vám koupili v oblečení někde? Ještě ne. Ještě ne. Ne, ale jsou to samozřejmě taky jako lidi, takže jako... Jsou to lidi, chlapi jsou lidi. Z masa a kostí. My na to máme i papíry. Ale... No ne, tak to chápu a to vám je milý, že vám něco nabídnou, tak, ale na druhou stranu, když vy uklízíte, on vám dá chlebíček, tak to přejdete z úklidu do pokecu, že jo? Ale tak ono asi ty 3 minuty, jako. Je to 3 minuty, tak, jo. Tak člověk, jako já většinou schloustám chlebíček a jedu dál něco, jo. Takže... A pokud je o ten pokec, tam máte taky nějaké oblasti, které si jako vymezujete, o čem se nebudete bavit a o čem se budete bavit? Ale to není to nějaké, že bychom měli nějakou jako osnovu nebo se vyloženě drželi jako něco jako tematicky, ale tím, že už ty klienty, ty muže už jako i znám, takže většinou už člověk ví, s kým se potkává. No, tak jednou uklízíte u strojaře, po druhý u nějakého manažera, no, tak to je jiný nahej pokec, ne? Určitě ano, jo, ale ono zase tím, že já jsem takový jako bezprostřední člověk a opravdu s každým jako najdu nějakou tu řeč, tak jo, tak to není jako nuda určitě nehrozí. Takhle ještě si nikdo jako nestěžoval, že bych jako mlčela nebo že by bylo moc dlouho jako ticho. No tak proč by si jaký stěžoval? Že jo. Tak vy nabízíte, že nahá uklidíte a ne, že ho pobavíte, že bude ryčet smíchy nebo že bude... Já nevím co. No a ještě mě řekněte teda z hlediska těch služeb. Nahej úklid, nahej pokec, ještě něco? No a to nahé cvičení. Nahé cvičení. Ano. To je jako, že budeme cvičit nazí, jo? Ano, klidně. Jo. A nebo cvičit nemusíte, můžete prostě zase se jenom kochat. Jo, že vy budete kochat. Cvičit nahá. Já cvičím nahá, ano. Aha. Ano. Čili já bych si mohl objednat, že by to šlo jedno po druhém, než byste zacvičila, pak byste uklidila, pak bychom dali pokec a pak já bych si šel lehnout. Ono kolikrát se vlastně stává, že je to i ten, jakoby ten mix těch služeb, jo? Že dejme tomu máme 2hodinovku jako třeba u vás, takže můžeme si spolu dát hodinku ochutnávky cvičení, hodinku pokec, jo? Je to vlastně zase o nějaký naší jako komunikaci. Jo. Co byste třeba rád z toho zkusil, nebo na co se vy jako cítíte?